Dobrý den, vážení rodiče, milí hosté. Jménem obecního úřadu v Lichnově vás vítám na dnešní malé slavnosti, kterou jsme pro vás připravili a vaše děti rádi uvítáme. Vaše děti budou dnes slavnostně zapsány do pamětní knihy naší obce a budou přivítány do velké rodiny občanů Lichnova. Jsou to tito malí občánkové. Lucie Macháčková, Aneta Staňková, Šimon Harenčák, Jakub Čimbura, Matyáš Bartoníček, Adam Lončák a Lukáš Hrňa. Přeji vám, aby se si z dnešního slavnostního dne odnesli ty nejhezčí vzpomínky. Thank you.
Tátova radost a maminčino štěstí. Úsměvem protkán buď každý tvůj den. Teď jejich ruce ti cestu klestí a jejich oči hlídají tvůj sen. Až prvně řekneš máma, táta, potěšíš jako sluníčko. Až pusinka tvá rozesmátá zavolá, dědo, babičko, vítám tě mezi nás, poupátko nižné. Dnes ráda bych ti dala do vínku povahu milou, svědomí sněžné, správného tátu a šťastnou maminku. Vážení rodiče, milí hosté, milé děti, tak jako v přírodě, tak i v životě člověka se naplňuje čas a dozrává doba. I ve vašem životě přišel tento čas. Přivedli jste na svět děťátko pro radost svou i nás všech. Jste dnes bohatí, bohatí radostí a pocitem štěstí. Nad vašimi příštími dny září nové světlo a váš život získal nový smysl. Vaším dítětem přijde i nový občan naší obce a naší vlasti. Děkuji vám, který mě pověřil jako svého zástupce za tento vzácný dar. Jste dnes naplnění mateřskou a otcovskou láskou
ke svému dítěti. Vaše láska je bude provázet celým životem. A vy, kteří budete sledovat jeho první krůčky, proniknutí štěstím poslouchat jeho milé žvatlání a odpovídat na jeho první zvědavé otázky, budete mít stále na paměti, že se o své dítě nemusíte bát. Bude se vyvíjet při vašem životě, že žije ve světě, který mu není nepřátelský, ale naopak je jeho světem. Všestranně se o něj stará a poskytuje mu všechno, co potřebuje. Až vaše dítě doroste, bude prospěšné všem, vám i celé společnosti. A bude vděčné hlavně vám, milá maminko, za sladkou mateřskou řeč, kterou jste jej naučila, a navíc není ve světě krásnější. V rodině začnete své dítě vychovávat a učit. Je to nezbytnost. Vždyť život se tak rychle vyvíjí a mění, že již od dětství je třeba být na život připraven. Až začne chodit do školy, budou pokračovat v výchově s vámi také učitelé. Avšak bez vašeho příkladu by snaha společnosti byla málo úspěšná. Vy jste dal své povinnosti a proto vám vyjadřujeme naše poděkování. Ve svém dítěti jste nám dali novou sílu, nový rozhled a nové možnosti. Vítám s upřímnou radostí vaše dítě do života. Přeji celé vaší rodině, aby příští jste prožívali v plné pohodě, abyste měli ze svého dítěte jen samou radost a ono, aby mohlo být pyšné na vás, na svou maminku a svého tatínka. Všichni vám přejeme tu nejhezčí odměnu za ušlechtilé rodičovské úsilí, lásku vašeho dítěte, jeho úctu a vděčnost. Vážení rodiče, než podepíšete zápis do naší pamětní knihy, poslechněte si formuli slibu, pod který se podepíšete. Slib rodičů. My, podepsaní rodiče, vědomí si své odpovědnosti za řádnou výchovu svých dětí, učiníme vše, abychom ze svého dítěte vychovali zodpovědného občana státu. Pro své dítě budeme dobrým vzorem, obklopíme ho láskou a porozuměním. Vytvoříme mu podle svých možností krásný domov a budeme se svými dětmi sdílet nejen jejich radosti, ale i trápení. Slyšeli jste formu slibu a nyní bude následovat zápis do naší pamětní knihy a poté se můžete vyfotit a jít tam po kole.